Kapitola 9, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a vyber správné řešení. Tak jdu počítat příklad 7 a 2. Kolik pak to je? No 6 to není. Přece k 7 nepřidám 2 a nebudu mít menší číslo. 7 a 2, aha, ano, je to 9. 8 to by bylo 7 a 1, tak to ne. 5 a 1 rovná se, no tak to vím jasně, o jednu větší než 5 je 6, 7 a 8 to ne. 9 a 0, no 0. Ani náhodou, přece když k 9 se přijde, nepřidám nic, tak mě nic úplně to nezmizí. To je 9. No ale já teďka spíš hádám, já nepočítám. 2 a 6 rovná se 8, protože to umím. 1 plus 3 rovná se 4. Takže prosím vás, když máte vybírat správné řešení, nehádejte a počítejte.